Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Vlkov zastávka, Samuelova hora, Čapí louka a Biskupice. Pravidelný příjezd 17 hodin 10 minut přijede na druhou kolej. Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Vlkov zastávka, Samuelova hora, Čapí louka a Biskupice. Pravidelný příjezd 17 hodin 10 minut přijede na druhou kolej. Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Biskupice přijíždí na druhou kolej.
Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Biskupice přijíždí na druhou kolej. Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Biskupice přijíždí na druhou kolej. Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Vlkov zastávka, Samuelova hora, Čapí louka a Biskupice pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut stojí na druhé koleji. Osobní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Vlkov zastávka, Samuelova hora, Čapí louka a Biskupice pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut stojí na druhé koleji.
Dopravní vlak číslo 2702 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Vlkov přijel na druhou kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte.
Osobní vlak číslo 2703 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Čapí louka, Samuelova hora, Vlkov zastávka a Vlkov. Pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut stojí na druhé koleji. Osobní vlak číslo 2703 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Čapí louka, Samuelova hora, Vlkov zastávka a Vlkov. Pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut stojí na druhé koleji. Osobní vlak číslo 2703 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Čapí louka, Samuelova hora, Vlkov zastávka a Vlkov. Pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut stojí na druhé koleji.